Dobrý den, vážení přátelé. Všichni lidé na celém světě. Hovořím s Pánem Bohem. Jsem tady, Pane Bože, abych s tebou povídal. Přísahej, že jsi Pán Bůh u mě. Přísahám, Rudolfe, jsem osobně. Od 5.3.2018 večer, když jsem si lehl, jsem dostal od tebe hodně zajímavých věcí. Tak si je musím napsat, abych si to mohl předčítat zpětně. Jestli jsem dobře chápal, co mi říkáš, můžu svoji duši rozdělit, jako to udělala Maruška, a tím vznikne mnoho možností pro mě prožívat jak duchovní, tak pozemský svět. Velmi dobře jsem, Rudolfe, porozuměl tvému úkolu. Velmi dobře jsi, Rudolfe, porozuměl tvému úkolu, který ti bude splněn, jak si přeješ. Ano, souhlasím s tím, čemu jsem porozuměl a měl jsem obrovskou radost, protože okamžitě mi bylo předkládáno, jaké mi vzniknou možnosti. Taky jsem ještě neprožíval nadšení jako tento večer, co jsem se od tebe, Pane Bože, dověděl. Ano, potvrzuji vše a souhlasím se vším, co mi poskytuješ, a zjistil jsem, že od tebe přichází nevšedně překrásné překvapení. Čekal jsem od tebe, Pane Bože, že se něčeho dočkám, a bylo mi jasné, že moje intuice mi už napovídala, jak se mnou odpoledne mluvila Maruška nahlas. Tak, Rudolfe, v Brzku se ti otevře neobyčejné překvapení a otevře se ti svět, který nesmí nikdo vidět. A tady to máte. Otevře se svět, který nesmí nikdo vidět. Kam teda potom létají s družicema, když tam nesmějí, ani nemůžou být. Lžou nám za naše peníze, obrovské peníze vymýšlejí, jak se dostat pryč z naší země, aby tady udělali katastrofu. Myslíte, že ne? Ale tam se nikdo nedostane živý jako člověk. Znáte přeci ze školy atmosféra, stratosféra. Už atmosféra ve vysokých horních vrstvách poskytuje člověku málo kyslíku. A vibrace, které jsou pak výše, jsou vibrace, které člověk nemá. Člověk má jen malé vibrace, a tam se jsou vysoké vibrace, kdy člověk okamžitě zhyne a odejde domů jenom jeho duše. Jak potom můžou na měsíci vystupovat z nějaké družice lidé, když to nejsou duše, kamufláž spouště.
obyčejná kamufláž z pouště za naše obrovské peníze. A za obrovské peníze naše toto poskytuje médium, a to je televize, rozhlas, všechno. Tak kam jsme se to až dostali? Lhářům do ruky, a to není všechno. Zbohatlíci nás krmí jedovatým jídlem. Je hodně povalečů, který by mohli pracovat. Hodně. A jelikož nepracují, tak vymýšlejí na pole jedovaté věci, kterýma ničí plevele a hnojejí syntetickými hnojivy. A to všechno jíme a máme potom i jedovatou krev. A co se s náma děje, to víme. A co se děje s dětma, kde máme budoucnost, když děti umírají a už jsou nemocní v maminčině lůně, od těchto jedů, jak dlouho ještě nám chtějí lhát všichni zbohatlíci? Věříte tomu? No, jestli nevěříte, tak hod na to doplatíme. Teď jsem, nevím, čemu jsem porozuměl obrovskou radost. Tak Rudolfe, ještě to zopakuju. V Brzku se ti otevře neobyčejné překvapení a otevře se ti svět, který nesmí nikdo vidět. Prosím vás, když to nesmí nikdo vidět, tak jak tam potom můžou přistát? To je opravdu mimo, aspoň mimo můj rozum. Jestli vy věříte, je to mimo můj rozum a vůbec chápání, co nám tady nastojujou zbohatlíci a všichni. Vidět jen když to má dovolené. A to dovolené nemají. Jako teď ty. Překvapení tě teď neminou. Otevřel jsi svým konáním do světa, tam se ti otvírají dveře do kořán. Budeš znát to, a nikdo vůbec nemá ani tušení, co existuje ve světě, kde jsme doma. Tak jestli věříte Pánu Bohu, a tohleto opravdu budete ignorovat, tak to nevím, co potom nás bude čekat. I ty budeš hodně překvapený. I když hodně víš, vidím, Rudolfe, že jsi z toho nadšený a máš velikou radost. Tudíž tvoje přání se již plní. Připrav se na překvapení. Och, děkuji ti, Pane Bože, za vše a moc se těším. Hodně relaxuj, bude to na tebe trochu nápor, protože se budou měnit tvoje priority, jak vědění, tak vidění. Teď, Rudolfe, uvidíš skutečnosti, a jaký jsi vážený u všech učitelů, mistrů a všech vůdců, kteří tě všechno učí.
jelikož si moje pravá ruka, budou všichni k tobě zhlížet s respektem, tak ať tě to nepřekvapí. Již brzo budeš vedle mě, a co mě a z překvapení nevyjdeš, co už znáš a co vidíš. Všichni byli zvědaví, zda zvládneš úkol, který jsi dal sobě a mně. Nyní jsou všichni překvapeni a stal jsi se tak velmi váženým člověkem. Nediv se proto tomu, jak k tobě všichni s respektem přistupují. Ty přes všechno, co už znáš, přistupuješ jako normální člověk a nad nikým se nenadřazuješ, což je tvoje obrovská přednost. Velmi si tě všichni, co tě doteďka učili, velmi váží. Nesklamal jsi, ani když jsme tě již dříve vybrali k plnění k úkolu, který na tebe čekal. Buď, Rudolfe, v pohodě, v lásce, kterou preferuješ, a buď šťastný. Jsem u tebe a hlídám si tě jako tvoje Maruška. Nyní dobře víš, jak by tě chtěli, kam tě chci uloupit. Dokud se nezmění tvoje vibrace. Vidíte, tady to má. Říkal jsem vám o těch vibracích a není možný, aby člověk, který je na zemi, měl vibrace potom duchovní. Tam může být jenom naše duše a pak můžeme si vzít na sebe život, jaký si přejem, když jsme byli mladí a šťastní. Ale člověk takhle se tam nikdy nedostane. Nyní dobře víš, jak by tě chtěli chamtivci vloupit, dokud se nezmění tvoje vibrace. Jsi pro ně strašně nebezpečný a tvůj muž by měl velkou radost, kdyby tě mohli unést. Vím, pane Bože, všechno a jsem rád, že jsi u mě a proto se cítím strašně v pohodě. Co ti mám na vše, pane Bože, říct? Slovy se to říct nedá, tak uvidíš můj vděk ve skutcích. Děkuji ti za důvěru, kterou jsi do mě vložil. Vím, že jsem musel projít věcmi nepříjemnými, abych se poučil, ale ta radost všechny nepříjemnosti nyní smazala. Chci, abych tě viděl a povídal s tebou, pane Bože, s Maruškou jako první. Uvidíš, co už znáš, aspoň tě bude těšit, co krásného si jsi nastolil a budeš ochraňovat Marušku, abych ji nerozmačkal radostí. Chci taky, aby jsi Marušku osobně ke mně přivedl a všechno jsi viděl, aspoň ti budu moct vyjádřit osobně velký dík za dar mého života Marušku. A jak víte, co mi prozradil Nabuchodonozor, že moje Maruška v minulých životech, když jsme žili v Izraeli, porodila Pana Ježíše. Dnes je to už
její duše. Rudolfe, to všechno si zasloužíš. To jsi sám sobě přivodil tvým dobrým přístupem ke všem a všemu. Nikoho jsi neponižoval, ani jsi nikomu neubližoval. Žiješ v lásce a láskou ke všemu a všem. A toto je tvoje odměna, co jsi pro všechny udělal, i když jsi sklízel vždycky jenom pohromu, i tak jsi se zachoval neobyčejně skvěle, i když ti všichni moc ublížili. Tímto jsi si sám otevřel dveře do tobě neočekávaných krás života, jak na zemi, tak doma na měsíci, kde na tebe všichni čekají a již všichni ti říkají, že k překvapení ještě moc zažiješ. Znám tě moc dobře, Rudolfe, a já se na tebe těším a na spolupráci s tebou. Dělej, pane Bože, jak nejlépe umíš, mám k tobě neobyčejně obrovskou důvěru a ty nejlépe víš, jak všechno udělat, aby moje přání bylo naplněno. Děkuji ti, pane Bože, za hovor s tebou a za všechno, co pro mě děláš. Já, Rudolfe, děkuji za tvůj zájem a ptej se často, jak vše probíhá a zda tvoje přání je v pořádku plněno. Tvůj učitel, pán Bůh.